2004. Tuším, že to bylo v roce 2004. Já bych řekla, že před 2000, ale dobře. 2003 a 2004. 2004. 04. 2004. 2000. Myslím, že to bylo Irsko, nebo je to Irsko? Tak to nevím. Tak si tipni. Tak nevím. Počkej, to nevím, prostě já to vůbec nerozumím. Tak to nevím. Nevím. Tak si můžeš tipnout. Británie. Amerika asi. Ne, nevím. Teda země? Švédsko? Ale Který stát? Tak si tipni. nevím. Česko? Který stát? Myslím, že Převodci, ale nejsem si tím jistý. Brusel. To je jednoduché, to je v Bruselu. Je to město v Belgii. Belgii, jo. Znám ty město Belgii. Belgie patří do Evropské unie. Nikolo Pakistán. Tak v Bruselu. Mají takové kolečko, že jednou zasedají tam, jednou tam a jednou tam. Mimořádné schůze mají v Bruselu, plenární schůze mají v Lucemburku a jinak klasické schůze jsou ve Štrasburku. Pět. 17. No, tak to bude odhad, nevím, 15. 7. Je 17, pravda. 10. 12. To je peníze. Hodně, ne? Počet zemí, které jsou v Evropské unii? No, dříve to bylo, kolik je států v Evropské unii. Kolik je států, no? Zakladatelé Evropské unie. Jako států. Kolik je měst? Ty na vlajce? Nevíš? Nevím, nevím.